Milí přátelé, přeji vám krásný den. Máme tu příklad do fyziky, 8. třída, výpočet práce. Tak tohle zadání. Z podlahy na stůl vysoký 80 cm zvedneš sešit o hmotnosti 200 gramů. Jakou práci přitom vykonáš? Neboli práce při zvedání nějakého tělesa? Předpokládáme, že to zvedání je rovnoměrné, že to je takové jako spíš pomalejší, stálá rychlost, tak pojďme to vypočítat. Asi si to umíme představit, situace, tady někde je podlaha, že jo, tady je stůl, na podlaze je nějaký spoložený nebo spadený sešit, výška z toho stolu je 80 cm, čili takhle nahoru to je 80 cm. Tady máme 200 gramů, už nám tady v tom textu žil hmotnost 200 gramů, takže písmenko M rovná se 200 gramový sešit. No a já ho vezmu a zvednu ho vlastně na ten stůl nějakým rovnoměrným pohybem. Tak když chci počítat práci, tak na to máme vzoreček samozřejmě. Práce je síla krát dráha. F krát S. Tak co z toho tady někde máme? Tak tady těch 80 cm, to by mohla být ta dráha, čili okolik já posunu ten sešit, když ho zvedám na stůl. Takže tady to naše S-ko, to bude těch 80 cm. Ovšem síla tady žádná není, protože u toho sešitu je hmotnost. Jak se ale určí síla potřebná na zvedání nějaké hmotnosti? Tak když já si to takhle tady nakreslím, tak dejme tomu, že tohle je nějaké těleso, třeba ten sešit, to je jedno, tak abych já ten sešit mohl rovnoměrně zvedat, tak musím vlastně vyrovnávat tíhovou sílu, kterou přitahuje planeta Země, ten sešit. Že? Takže tíhová síla míří směrem dolů. My to značíme Fg. To je takový ten náš vzoreček. My to máme v sešitě jako M krát G, ale v podstatě to je hmotnost krát a Gčko. Tohle to G na Zemi. To je ta desítka, že? 10 newtonů na kilogram. Takže my si takové školecky říkáme, no když mám hmotnost, taky vynásobím desítkou a mám sílu v newtonech. Akorát, že tahle hmotnost musí být v kilogramech. Jo, tady to musí být v kilogramech. To je důležité, jinak by to nevycházelo. To já tady nemám. Takže 200 gramů na kilogramy. No, tak snad víme, že kilogram má 1000 gramů a když jdu na větší jednotku, dělím tisícovkou a mám 0,2 kilogramu. Takže hmotnost toho sešitu je 0,2 kg. A když teda já budu počítat, jakou silou přitahuje Země 0,2 kg, tak krát ta desítka je teda 2 newtony. Tak tady ta síla směrem k Zemi je 2 newtony a proto i já na rovnoměrné zvedání potřebuju sílu mojí ruky, že moje ruka působí taky silou 2 newtony. Takže potom tady bych si mohl teda doplnit, že působím silou 2 newtony. No a tak pojďme si to teda ještě tak jako zapsat, abychom dopočítali. Tak co teďka vlastně máme? Teď jsme si tady napsali, že dráha S už je teda 80 cm, to nás napadlo hned v tom zadání. Sílu jsme si dopočítali z té hmotnosti jako 2 newtony. No a počítáme práci. Vzoreček je tady samozřejmě, tak ho tam znova opíšu. Síla krát dráha. Ale nesmím zapomenout, že tato dráha ve skutečnosti musí být v metrech. Já tu dráhu potřebuju v metrech, protože centimetry nejsou základní jednotka pro dráhu. Takže abychom to dopočítali správně, musíme si tady ještě převést centimetry na metry. Což je teda děleno stovkou, asi víme, 0,8 metru.
Takže práci teďka počítám z newtonů a z metrů. Jinak by mi to nevycházelo v té správné jednotce pro práci. A to je která? To jsou džauly. Práce by mi měla potom být v džaulech. Tak když si ujasníme síla a jednotky, tak spočítáme. Síla teda je 2 newtony, krát dráha je 0,8 metrů, takže 2 krát 0,8 je 1,6 a čeho džaulu. Tak při zvednutí takového sešitu byste vykonali práci 1,6 džaulu, 6 desetin džaulu. Tak napíšeme ještě odpověď. Vykonám práci 1,6 desetin džaulu. Tak, v tomhle videu to je všechno. Mějte se moc krásně, ať se vám daří a naschledanou někdy příště.